kdybych jako nebyl úplně plešatej, tak bych si rozšepířil vlasy, abych tím uvedl téma Borise Johnsona, k jehož naprosto evidentním vnějším optickým znakům vždycky patřila ta jeho jako nespoutaná kštice, která i nějakým způsobem ilustrovala jeho divokost. Martine, ty jsi expert na Británii, dlouhou dobu jsi byl i fanouškem Borise Johnsona, nevím, jak to je právě v poslední době, a tak jsem velice rád, že jsi svolil, že jsi spolu o kariéře tohoto chlapíka, kde si troufnu i říct, že ta kariéra asi ještě zdaleka definitivně nekončí, budeme chvilku povídat, takže já ti přeji dobré ráno. A já moc zdravím od Jadranu a těším se na Borise, protože to je fenomén, jaký britské politice nebyl strašně moc let. Vychází to tak ještě, nedá mi to, abych to neokomentoval, že tady ty jsi, pokud jsem byl tu v Dubrovníku, já jsem v tuto chvíli v Norsku, já jsem v obytném autě. To je krásný doklad toho, jak se svět mění a čeho je dneska ta technologie mocná. O Borise Johnsonovi z Norska a z Dubrovníku. Tak jdeme na to. Boris Johnson, typická ukázka dalšího politika, jehož sláva šla přes média. Vždyť to byl původně takový jako novinář. Co bys na to řekl? No, že to byl, jak se patří, skvělý novinář. Pracoval pro dvě média, která jsou nesmírně ceněná. Pro Spectator, kde byl šéfredaktorem. Ne, že by Spectator nebyl proslulý už předtím, ale Boris Johnson z něj udělal fakt veliký žurnál a pracoval pro Daily Telegraph, což jsou konzervativní noviny, čímž nemyslím jenom pokud o světonázor, ale je to vlastně tak trochu nepřiznaně platforma Toryovské strany, konzervativní strany. A v obou těchto novinách, jak v časopise Spectator, tak v Daily Telegraphu, zanechal Boris Johnson výraznou stopu. Sice obojí maličko, jakože teď řeknu zbulvárněl, ale v tom snad jako nejlepším slova smyslu, jakože to lidi hodně četli. A protože to lidi hodně četli, tak si vydavatelé byli taky spokojení a nechali ho dělat. Já právě si myslím, že ta jeho novinářská kariéra je, jako velmi krásně ukazuje pak některé jeho přístupy i k těm veřejným tématům a k politickým tématům. Já bych se u nich chvíli... Chvíličku bych se u ní pozdržel. Jedna věc. On byl zpravodajem při Evropské unii a říká se, že se stal velmi břitkým zpravodajem a že dokonce v pozadí takových těch kauz, jakože Unie bude měřit zakřivení banánů, jestli budou takové nebo onaké, že v pozadí toho stál právě on, který si vždycky vybíral právě ty trošku bulvární až okrajová témata, která ale šlo zase břitce kritizovat a učinit je tématem v obecných debatách. Jestli Boris něco uměl, jestli něčemu dokonale porozuměl, tak to byla novinařina. Ať víme, oba ďábli v detailu. A to je hrozně hezky řečeno. Drobnost, maličkost. On to pak používal i v politice, k tomu se určitě dostaneme. A Boris si najednou udělal velké téma, které zobecnil. A jakkoliv se to třeba úplně neví, tak jeho cesta k Brexitu byla dlouhá. Nevím, jestli řeknu dobře promyšlená, spíš instinktivní nebo intuitivní, ale i když se dlouho profiloval jako proevropský novinář a proevropský politik, tak myslím, že měl to Britishness, to je moc pěkný slovo, no britství, nebo Englishness, v jeho případě dokonce spíš Englishness, to angličanství, že to mě, s tím rozporuplným vztahem ke kontinentu, k evropské integraci, že to mělo prostě od malička v uvozovkách nebo od mládí v sobě a že ta cesta k tomu byla ekologická. A šlo to mimo jiné i přes tyhle detaily, které ty si teď řekl, jasně. Uměl to, tohle uměl dokonale. A druhá věc, která mi ještě přijde z té novinářské doby signifikantní pro další fungování, pokud to ale není pomluva, tam jsem zvědav, jestli mi to potvrdíš, údajně nějakou dobu snad spolupracoval i s Timesy, ale byl prý vyhozen, protože se opíral o neexistující citace, že tady měl nesprávné zdroje a že používal takové jako ne úplně čisté novinářské praktiky, aby měl jako silnější článek. Slyšel jsi o tom taky? No ne, tak to je, on začínal v Timesech a hned u prvního textu, který se týkal archeologických nálezů, si ten odkaz prostě vymyslel, že by používal falešný, tak měl pocit, že mu tam chybí, tak si ho prostě vymyslel. Přišlo se na to, byl z toho skandál, s Timesu okamžitě vyhodili, ale netrvalo dlouho a sahla po ně velká média, která si řekla, einmal ist keinmal, jedna skvrna, žádná skvrna, to má Tindera jako mojeho pánovi. A okamžitě angažovali a Boris tohle pak už samozřejmě nedělal, ale že se pohyboval i v té žurnalistice často na hraně, nesnad toho, že byl hál, ale jako přesně volil tu hranu, když si čtenář říká, tak
je to seriózně, myslí to vážně, nemyslí to vážně, tak není to pomluva, takhle ta Borisova kariéra novinářská opravdu začala. A třetí prvek, který už nás posouvá do té politiky, tak je životopis Winstona Churchilla, jehož je Boris Johnson autorem, a který si myslím, že opravdu Churchilla jednak vrátil zpátky jako velké téma, jako moderního chlapíka, až bych řekl, díky tomu jazyku a rychlosti a čtivosti, jakým je ta kniha napsaná, já jsem ji četl a opravdu jako jedním dechem. A vedlejší efekt této knihy bylo to, podle mě, a zase jsem zvědav na tvůj komentář, že Boris Johnson tam velmi často dal prostor lehce, na úrovni třeba jen slov, svému vlastnímu hodnocení. Toto schválil, toto poopravil, toto řekl, že by se mělo dít pořád, že by nějak mělo jít. A najednou, že vlastně sám sebe začal profilovat taky jako někoho, kdo velmi zásadním způsobem a dobrým způsobem vidí do věcí veřejných Británii. Tak to byla událost roku, když ta knižka vyšla samozřejmě, protože jestli něco Boris umí ještě lépe než politiku, tak to je, že umí psát. Ten životopis, tak četl si ho, tak víš, není to chronologické vyprávění o Churchillovi, to nemá cenu psát. Narodil se, šel do školy, nešlo mu to, studoval, byl voják. Tohle opravdu nemá cenu psát. Johnson si vybral pár klíčových témat, proto se to taky jmenuje Faktor Churchill. Napsat knížku o Churchillovi, aby z ní byla událost roku, společenská literární, to teda není snadné. Boris to dokázal a jenom se fakt všichni v Londýně chtěli, říkali, je to hrozně dobrá kniha a Borisovi než o Churchillovi. To byla trochu nadsázka, když to takhle říkali, ale something about it. Jo? Něco na tom je. Ta stylizace byla záměrná, protože až na pár zdivočelých levicových radikálů se Churchill, kteří močí na jeho sochu na parlamentním náměstí, patří Churchill k figurám, které fakt jako si udrželi po, no už bezmála století, vlastně o 3/4 století, když vezmeme konec kariéry, si udrželi jako veliký respekt v národě, záměrně říkám v národě. To se moc britským politikům nepovedlo, třeba Thatcherová je hodně kontroverzní a myslím, že kdyby dneska se udělal průzkum veřejného mínění Velké Británii, že by nedopadla úplně dobře, tak u Churchilla není pochyb o tom, že by to bylo to hodnocení jako plusové. Tak ta stylizace do Winstona, já jsem vlastně podobný. Říct, já mám taky za sebou kde jaký škralou, co se mi nepovedlo, ale v těch kritických momentech to jsem přece já. Tak ano, jasně, už tou knížkou Boris ukázal, vlastně všem řekl, moje ambice jsou úplně ty nejvyšší. A v politice žádné vyšší ambice britské než Downing Street číslo 10 nejsou. Mně se líbí, jak mu familiárně říkáš Boris, já u toho zůstanu. On konec konců i sám vystupoval tak, aby lidem připadal, jako že je jejich, že je jako nějakým způsobem bližší, i když jako intelektově vlivem a kontakty je úplně jako v jiném vesmíru. Ty jsi chtěl něco dodat? Skvělá poznámka, já to jenom upřesním. Oni mu v Británii taky říkali Boris. To je v britském prostředí politickém jedno z největších ocenění, když oni toho politika, když říkají jako nějakou mazlivou nebo jako ironickou přezdívkou. Disraeli mu se říkalo Dizzy. A to byla známka toho, že jako něco je, že pro ně znamená. Jo? Když měla Thatcherová ty nejhezčí, nejkrásnější období, tak říkali Gigi Maggie. Jo? Tak pro Londýňany, proč je dlouho starostoval v Londýně, a pro Brity je Bojo, anebo Boris. Tak není to, že bych byl já osobně familiérní a dovoloval si, co mi nepřísluší, ale prostě takhle se o něm v Londýně a v Británii mluvilo a mluví. Jo? Prostě je to Boris. A samozřejmě jako Boris mu říkali spíš ti, co ho měli rádi, zatímco ti, co ho neměli rádi, říkali Mr. Johnson. Oh, Mr. Johnson, Boris, tu svoji politickou kariéru si nějakým způsobem odšlapal. Přijde mi, že to nebylo, že by najednou z Bůh darma spadl do těch nejvyšších pater. Jeho pozice na vedení Londýna, jak se do ní dostal, jaký byl příběh toho, aby se najednou stal starostou nebo hlavním představitelem největšího londýnského města? Tak jakkoliv má pověst chaota, tak myslím, že ve skutečnosti je mnohem metodičtější a systematičtější a to step by step plánování politické kariéry o tom svědčí. On patřil do zajímavého, řekl, u nás říká ročníku, tak do party na Oxfordu. David Cameron byl jeho spolužák. Radek Šikorský, mimochodem, bývalý polský ministr zahraničí, byl jeho spolužák. Tak to se kluci hezky sešli. Cameron byl rychlejší, solidnější a obratnější. Stal se šéfem Toryovské strany. A dvojnásobným premiérem, vlastně, že vyhrál dvě volby.
Boris Johnson na to musel jít pozvolněji, vybral si Londýn jako startovací pozici a vyzval na souboj, uspěl v rámci primárek, v uvozovkách primárek, vlastně tak neříká konzervativních, vyslal jeho do boje proti Kenu Livingstonovi. Ten měl přezdívku Rudý Ken. To byl hrozně zvláštní labrista, takový rudý labrista, který stál v opozici proti Tonymu Blairovi v časech jeho vedení Labour Party. Blair byl pro ně pravičácký zlosin a démon. A Ken Livingstone dvakrát vyhrál starostenské volby v Londýně bez podpory premiéra Blaira, bez podpory vedení Labour Party. Boris Johnson se mu postavil, nařezal mu a potom mu v roce 12 nařezal znovu a ukončil tím kariéru tohohle rudocha, tedy rudého Kena, což je, myslím, zásluha, která po něm zůstane stejně jako později se bude bavit, jak ukončil kariéru dalšího významného labouristy, šéfa strany Jeremyho Corbyna. Čili stal se starostou Londýna, měl štěstí, protože to bylo v době, kdy už měl Londýn přidělené letní olympijské hry. Jako první město na světě po třetí pořádal po letech 1908 a 1948 po třetí Londýnu bylo svěřeno pořadatelství letních olympijských her. Já jsem byl v roce 7 na Trafalgaru, když to oznámili, že Londýn vyhrál, ve finále porazil Paříž. To byl strašně lítý mač a rozhodně v něm neplatila kubertenovská hesla o účasti a o přátelství. A vstoupili do toho politikové, Tony Blair na straně jedné a Jacques Chirac na straně druhé. A Blair se ukázal být jako fakt brutální v tom střetu, v tom boji o Londýn, vyhráli to. A Boris Johnson čekal na tady přípravu na olympiádu a pak olympiáda. To si strašně užil a dopadlo to skvěle. Ta olympiáda byla výtečná, já jsem byl v Londýně v těch dnech. Byla to v úvozovkách malá olympiáda, ve smyslu žádná megalomanie typu Pekingu, třeba nic takového. Vlastně první olympiáda po Barceloně v roce 92, která do té doby byla pokladána, že bude ukázkové hry, tak strašně se to povedlo, nedošlo k žádnému teroristickému útoku, k ničemu takovému. Britové to ohlídali i z hlediska bezpečnosti, atmosféra byla úžasná, tisíce dobrovolníků ve městě, lidi se na to brali dovolenou. A Boris se nestylizoval do roli, já jsem tu olympiádu udělal, ale všichni o něm věděli v tom městě a dokonce tomu říkali, že to je Borisova, jako měl Borisova kola, kterým asi jezdí po městě a Borisova zmrzlina. A dokonce tomu mnozí říkali, jako usměvně, tak jako hezky, Borisova olympiáda. Tomu strašně pomohlo a pak po druhém mandátu londýnského starosty bez problému se dostal do parlamentu a od toho momentu měl jediný cíl svého spolužáka, přítele, rivala a soka Davida Camerona zaříznout a stát se premiérem. No a jednou z těch cest, přes kterou to šlo, a teď ožili jeho vlastně jako instinkty, ta semínka jako euroskeptická, která v něm pomysl byla od začátku, a tím nástrojem se stal nakonec Brexit. Tady právě dva momenty, kterých bych se chtěl pozastavit. Jedna věc je, že on si opravdu brilantně osahal to mediální prostředí. On je prostě tvor mediální, tvor, kterému prostě ta komunikace s veřejností je naprosto vlastní. Ty si použil ve spojení s tou olympiádou slovo, že si to užil. Ano, jednoznačně z Borise Johnsona, myslím napříč celou jeho kariérou jde, že on si ji užívá. On je v ní spokojen, on je v ní přítomen, on žije svoji kariéru, povídej. A promiň, on si nepochybně užije i ten odchod za Downing Street. Jo? Nevím, jestli bude plakat, jako plakala Thatcherová, nebo jako plakala Theresa Mayová, nebo jako měl John Major se na krajíčku. Mimochodem slzy britských politiků, to už od 18. století, to je veliká tradice, britští politikové mají k slzám velmi blízko. Jo? To je součást jako té hry. Tak nevím, jestli bude plakat a bude zdrcený, nebo bude veselý. Ale nepochybuju o tom, že si to užije. No k tomu se ještě na závěr rozhodně dostaneme. I tohle. Protože já si myslím, tak, že Boris Johnson leží v ringu a počítají ho, ale rozhodně ještě nehodil ručník. Jako ještě to rozhodně nevzdal a ta hra ještě bude květnatá. Ale teď ještě pojďme zpátky. Londýnská pozice, dobře, pozice v parlamentu. Říkal jsem tedy, že mu je vlastní mediální svět, že si užívá svoji kariéru napříč celým svým příběhem. Myslím si, že tam je důležitý prvek, že on pochopil význam určité výstřednosti a určitého skandálu, že jedna věc jsou sice ideje a myšlenky, ale druhá věc jsou prostě témata, která si osvojí i normálně nejširší veřejnost a má důvod si o nich povídat. On tím pádem začal komunikovat takovým, řekl bych, až jako nebritským způsobem, čímž se těm lidem velmi přiblížil a čímž si myslím, že došlo k jevu, že oni o něj jako nechtěli přijít.
že vlastně často ty volby byly i o tom, my si tam toho Borise jako toho tvůrce příběhu ještě chceme nechat. Co bys mi na to řekl? Je to tak, je to tak, na tohle je hrozně jako hezká ukázka, hezká odpověď. Když se konaly v prosinci 2019 parlamentní volby, tak Boris vyrazil do takového rudého pásu Anglie, to je oblast v severní Anglii, kde leta nevyhrával nikdo jiný než Labouristi. Desítky let. A to je takový ten kraj drsný Newcastle, jsou ty Geordies, tahle oblast. A Boris tam přijel a začal, a byl denně mezi lidmi pořád. A najednou se ukázalo, že se mi dokáže strašně skvěle komunikovat. To, co svým takovým sucharským profesorským způsobem, aniž by to tak myslím, řekl bych, aniž by to tak myslel. Takový odstup intelektuální, který měl, který si udržoval Jeremy Corbyn, tak tohle Boris Johnson v sobě neměl. A myslím, že mu ti loďaři a ty kluci z doku a ty příslušníci working classes, že dospěli k nepochybnému závěru, ten chlap jim rozumí, že jejich, že s nimi. A ty volby v roce 2019 v prosinci byly přelomové. Já jsem byl v Británii mimochodem týden před volbami. To byla ještě poslední moje velká cesta do Británie před covidem. A Borisův Daily Telegraph tehdy moc pěkně napsal Boris Johnson, pomlčka, working classes hero. Hrdina pracujících. No tak tohle, když četl Labouristi, nebo to, když četl Corbyn, nebo když tehle titul, a ještě navíc odpovídal pravdě, tehle titul, když četla ta radikální levice, a nebo ta woke levice, tak se z toho nepochybně mohla zbláznit. Čekali, co to udělá. A ty výsledky to potvrdili. Čili on se cítí, jako je to, a to je pozor, lidi často srovnávají Donalda Trumpa a Borise Johnsona. Mají leco společného a v lecem jsou si podobní, ale v jednom je kruciální rozdíl. Boris Johnson je brilantní intelektuál s prvotřídním oxfordským vzděláním. Tohle ho od Trumpa odlišuje. A navzdory tomu, že patří do té party Oxford, tak, že patří do té party Oxbridge, těch kluků z těch nejlepších univerzit, tak vůbec nemá problém mluvit s těmi working classy tak dál. A dokonce tak přesvědčivě, že oni ho vezmou za svého. Jo? A to je jedno z těch nenápadných kouzel Borise Johnsona. A teď tím předbíhám, tím, jak se chová za toho covidu, co jak se chová za covidu a hlavně tím, že furt jako jim lhal potom, tak myslím, že spoustu těchto lidí otrávil a to byl konec, a my ten je možná dočasný konec, nebo možná to bude jiný Boris Johnson, jo? To je konec téhle části toho příběhu. Prostě přeteklo to, na čem vyhrával, tak najednou mu to přestali věřit. Myslím si, že schopnost komunikovat s lidmi je něco, co by se třeba od něj mohli naučit čeští politici. Aby to nezůstalo jenom úrovní populistů, ale aby skutečně i takoví ti naši čeští, jakože intelektuální politici, skutečně dokázali vést aktivní debatu s lidmi. Ale to teď nechám asi úplně stranou, protože to bychom asi zabředli do spousty jiných témat a jiných debat. Boris Johnson... Pardon, prosím, jenom jednu poznámku. Jasně, to je takové, jako když čeští intelektuál napíšou, No, přece jako neposkytnu rozhovor Blesku, nebo nebudu mluvit pro tu či onu jako komerční televizi, jako to mě není hodno, tak to jsou s proměnutím úplně idioti, protože to jsou často nejvlivnější média a Boris Johnson tohle pochopil, tomuhle porozuměl a to byl součást jeho úspěchu a ten byl veliký. Musím říct, že tímhle jsi mi nahrál, na toto téma spolu musíme udělat povídání, protože si myslím, že tady bychom si spolu i hodně notovali, že si myslím, že jako přístup českých politiků k médiím, to je téma, to bychom si zbustli. Dokonce řeknu nejenom politiků, ale jako i českých intelektuálů. Jo, souhlasím s tebou. A zpátky k Borisovi. Přichází jeho jedna veliká hvězdná chvíle a to je Brexit, do kterého ovšem je zamotáno. Otázka, nakolik Boris Johnson opravdu reálně a skutečně v jádru byl vždycky euroskeptikem a nakolik v tom pouze ucítil prostě výtah, který ho dostane dopředu. A druhá věc, tady už začíná zasmrádat aktivita Cambridge Analytica a sem tam i nějaké ruské financování jeho politických aktivit. Tak co bys k tomuto tématu řekl? Myslím, že kus euroskepticismu měl v sobě vždycky v těch jako euroaktivních letech. Na to má v sobě totiž každý Angličan.
ten kanál, už jsme spolu o tom jednou mluvili, bývá, tedy kanál La Manche, bývá v různých dobách různě široký nebo úzký, to se mění v základě obecně evropské politické situace. Tak kus toho v sobě musel mít, jinak by to nikdy nedokázal. To se nedá nakašírovat. Ta přesvědčivost, jakou mluvil na mít, já jsem jeden jeho meeting viděl v Londýně, to byla strhující one-man show, kde na začátku to publikum bylo výrazně proevropské a když po 50 minutách Boris Johnson to publikum opouštěl, tak 70% z nich říkal, jako ten Brexit to bez toho úplně jako umře, jo, bez toho to nepůjde. To bylo fenomenální, čili něco z toho v sobě měl. Já si to teď myslím, že to byl spíš ten výtah, než ten cíl. Myslím si, že Boris Johnson sněl o výsledku 50,1 pro Remain, 49,9 pro Brexit. Tohle byl, myslím, vysněný Borisův výsledek a tehle výsledek by tak strašně otřásl pozici Davida Camerona, že by se vyrojila otázka volby nového šéfa stranického a tak dál. A tak měl, myslím, jako připraveno, že to urve. A navíc by měl, by měl páku na Evropskou unii, říkal, podívejte se, jestli nám nevídete víc vstříc, tak to za 2 roky dopadne ještě hůř. A já jsem garantem toho, kdo vám zaručí, že Británie zůstane součástí evropských společenství, ale jenom bych za to jako některé věci chtěl. A to, čeho by dosáhlo, by pomáhalo uvnitř Británie v té politické kariéře. O tomhle tom, co jsem teď řekl, svědčí taky, když byly ty výsledky, 52 Leave, 48 Remain, tak se po Borisovi stehla země. Přesně tak. 10 nebo... Jo. On měl být jeho vítězství a on se zdekoval, ano. Tak, on vůbec půl dne, 12 hodin o něm nebylo vůbec slyšet. Myslím, že to pro ně bylo mnohem těžší chvíle, než dneska, kdy opouští Downing Street. Pak vylezl z té díry, do které se zavrtal, ohlásil, že by ho zajímalo vedení strany. Michael Gove, který byl do té doby jeho výrazný spojenec, ale si řekl, a udělal proměny prohlášení, řekl, že by tuhle vládu a tuhle zemi řídil Boris Johnson, to si fakt umím představit. Tím to skončilo. A pak byl ten souboj, do kterého se vrhly nakonec ty dvě dámy, vyhrála Tereza Mayová, ale dodnes, která se maličko stylizovala, dodala Margaret Thatcherové, takové soft Thatcherové, všichni vědí dodnes, že to bylo jako, byť byla u moci skoro stejně dlouho jako Boris Johnson, 3 roky, ale všichni věděli, že to je jako v závorce, že to je, a to nesouvisí s tím, že byla žena, jo? Že ten leadership, ta schopnost toho leadershipu tam prostě nebyla. Dobře věděla, co je Boris zač, proto ho vzal do kabinetu, udělal si ministra zahraničních věcí. No to byl mazec, to tomu vlastně strašně pomohlo, protože mohl si osahat tu evropskou půdu z pozice prominentního člena kabinetu. Vzhledem, Evropa si taky začala zvykat na Borise, na jeho, řekněme, někde slon v porcelánu. Ne, on byl prostě extravagantní, říkal natvrdo některé věci, občas se choval jako hulvát. Na druhé straně potom, když přijel Donald Trump do Evropy, tak se najednou to Borisovo hulváctví zdálo být vlastně jako taková jako roztomilá libůstka kultivovaného britského ministra. Jo, i Boris z něj dělal konec konců legraci, známe všichni ty snímky a ty dokumenty krátké. Takže osahal si tu politiku. Potom se neshodli na přístupu k Brexitu, na řešení těch finálních otázek. Tereza Mayová několik ministrů vyhodila, včetně Borise. Bylo to velmi tvrdé, ta jednání. Končilo to údajně tím, jednoho jsem mimo Londýna, Mayová údajně řekla, tak buď se tady domluvíme, anebo od téhle chvíle nejste ministři, a už ale si bude taky muset být nadolený na taxík. Tak tam to ještě druhý den to potom bude se někteří další složili. Ale tomu hrozně pomohlo, uvolnil si ruce, a protože Tereza Mayová nebyla schopná ne v Evropě prosadit svoje, to ji nemám za zlé, to bylo strašně těžké, hlavně v těch úvodních letech, ale nebyla sodisciplinovat konzervativní stranu. Tak myslím, že u ní ty slzy byly upřímné, prostě to zlomilo a začal ten legendární kontakt, ten souboj o vůdcovství v konzervativní straně, kde Boris Johnson impozantním způsobem nařezal všem, pro posluchače a pro diváky to se volí tak, že nejprve poslanci vyberou 2 nejúspěšnější kandidáty, v každém kole odpadává jeden, ten, co dostane nejméně hlasů, a zůstanou 2. A ti 2 pak postoupí do celostranických voleb, ve kterých můžou volit všichni členové konzervativní strany.
A Boris získal mezi těmi poslanci 2/3 hlasů v tom posledním kole, 1/3 získal Jeremy Hunt. Mimochodem ten Jeremy Hunt, který ho potom vyhazoval z kabinetu, vystřídal na postu ministra zahraničních věcí, takže to pak bylo pro Borise ten souboj, to bylo hodně sladké. A potom došlo k celostranickému hlasování a tam zase Boris Johnson dostal 2/3 a Jeremy Hunt jenom 1/3. Takže a stál se šéfem strany a jak jsme, známe to, strany a vlády. A ty začátky teď byly hrozně těžké, protože prohrál si 5 klíčových hlasování a britské noviny psali nejhorší ministr, nejhorší první ministr všech dob a tak dál. Ale on byl tak strašně nezlomný, že nakonec dosáhl 2 klíčových věcí. Za prvé, přesvědčil Brity, tedy poslance britské, už to už byla fakticky menšinová vláda, tak je přesvědčil, že to, co ta podoba toho Brexitu, jak to chce on, že to je ten rámec, který musí schválit. To, co Tereze Mayové házeli 3 roky na hlavu, tak mu schválili. A potom vůbec ten majstrštyk přesvědčili, že by měli kývnout na vypsání předčasných voleb. A v tomhle se britský parlament neliší od českého. Mimochodem, a to je, ti poslanci mají závazky, hypotéky, etc. A jestli jako někdo teda předčasně, já jsem mluvil s několika poslanci hnutí, ano, nedávno, ptal jsem se, jestli jim fakt jde o předčasné volby, říkají, chraň nás Bůh, předčasné volby. Ježišmanko, to jsme to uvalčili, mandáty. To. Přesvědčil je o tom, že jako budou předčasné volby. A to jsou ty prosincové z roku 19, tak drtě je vyhrál. A ještě poznámka, to, že nakonec dneska se většina konzervativní strany postavila proti Borisi Johnsonovi, je souvisí přesně s tím, o čem jsem teď mluvil. Dospěli prostě po 3 letech k závěru, že těch malér už bylo tolik, že ať jakýkoliv lídr, že příští volby už s ním nevyhrajou. A jo, celkem myslím, že ti poslanci až na některé morální majáky, že celkem jako se dokázali, znali Borise ostatně, znali ho 20 let, tak myslím, že se celkem dokázali srovnat s tím, že občas lhal. Ale tady jde o politické přežití a ať už měli pravdu nebo neměli, to už nikdy nezjistíme, vyhodnotili si to tak, že s tím už nevyhrajou. A to je důvod jeho konce teď před pár dny. Mám velikou radost, že jsi zmínil to, že Boris Johnson pravděpodobně neplánoval, že by vyhrál Brexit, protože mně to tak taky přišlo, krásně mi na to sedí takové to klausovské slovo nevýhra, že to pro něj byla výhra, kterou on nechtěl, protože ano. Mohl být tím Rensalem. Perfektní nevýhra. Byla to nevýhra. A přišlo mi, že i to, že se právě vůbec nehrnul do té premiérské pozice, což jsem si říkal, tak automaticky kdo jiný teď má být teda premiér, než ten, kdo chtěl, aby se Británie ocitla v situaci, ve které bezprostředně po hlasování o Brexitu byla, než Boris Johnson. A tam on se držel zpátky. A zase ten krok... Ano, pojdej. Jako bych ho viděl říkat, co mi to ti voliči udělali, proboha, to jsem to zase přehnal. Co s tím budu dělat? Ježiši, co s tím budu dělat? On velmi strategicky se stal tím ministrem zahraničí, takže zase mohl remcat, mohl jakoby kritizovat, že takhle se to přece dělat nemá, Theresa May to udělala blbě, takhle to nemůže vypadat. A nakolik obdivuju paní Mayovou, že do toho vstoupila, protože si myslím, že ona moc dobře věděla, že jde vstříc prostě tomu, že nakonec dostane nařezáno buď z Unie, nebo od svých voličů, anebo od obou. Tak prostě byl to krok obdivuhodné odvahy. To byla oběť svého druhu. Jo? Určitě v tom byly politické ambice, konec konců to by nebyla před tím, co byla. Byly to určitě politické ambice, ale obě svého trochu taky. To nemohlo dobře skončit. A teď tedy Boris Johnson se stal premiérem s velkým očekáváním. Unavená britská veřejnost už si říkala, ať se stane cokoliv, hlavně ať už konečně skončí to handrkování s Unií a my jsme pryč, jakkoliv, ale pryč. Ti pracující lidé, kteří přijali Borise Johnsona za svého, si říkali a hlavně konečně, ať on zlepší ty naše podmínky, však nám to slíbil, však on nám rozumí a navíc za zády měl to obrovské vítězství, zdrcující vítězství na zadlouhé roky, které mu mělo umožnit opravdu tu Británii posunout tam, kam to slíbil. A ono se to nestalo. Japato, jak se ptají v pohádce Lotrando a Zubejda. Japato. Já pardon, jednak Boris slíbí každému jako cokoliv, kdykoliv, za prvé, to je, jako, ale to přece mohli vědět, jo? Tak na druhé straně jako ten Londýn fungoval dobře, jako v porovnání s tím, jak vypadají čísla, jako prosperity Londýna, kriminality, jak je Londýn, jak byl Londýn bezpečným městem za Borise Johnsona, jak nebezpečným městem je třeba teď. To jsou prostě čísla, která jsou neodiskutovatelná.
Opozice vždycky bude řvát, že to dělal špatně, ale není to pravda. Osm londýnských let bylo velmi úspěšných. Čili Britové jsou racionální, když se, máš tu chlapa, který říká, že to chce, tak se pojďme podívat, co za ním je. A za tím Borisem bylo těch prostě osm úspěšných let a taky úspěšný Brexit. Co se stalo? On ty volby vyhrál v prosinci 19 a v únoru přišel Brexit, přišel COVID. No. Čímž nechci říct, že bez covidu by to byla úspěšná vláda. Zase to jsou spekulace a nikdo to neví. Ale přišel covid a Boris Johnson, myslím, že měl covid za takového otravného komára, který mu chce prostě zkazit to vládnutí. Od takové otravné, a furt to tak jako od sebe odháněla. A myslím, že k tomu nezaujal úplně seriózní postoj. Podcenil to nepochybně, což nakonec podcenila řada politiků. Jiní to zase s určitými záměry, nebo čistě jako, že principiálně jako přeceňovali. A teprve, když, když ten covid dostal, vážně onemocněl, a myslím, nevím, jestli to bylo přímo jako na hraně smrti, ale rozhodně ten život byl v ohrožení, tak si myslím uvědomil, co je to zač, přestal to, narodilo se mu dítě, on ho pojmenoval po jednom z těch lékařů NHS, samozřejmě nebyl v žádném soukromém sanatoru, byl ve státním zdravotnictví, dostal se z toho, výrazně pohubl, působil najednou seriózněji, vážněji. Ale Boris se vždycky ze všeho jako rychle oklepe, byl nadšený přes léto, že covid povolil, že je to vyřízené, pak přišla ta druhá covidová zima a s ním to řádění v Downing Street. To není jenom otázka Borise Johnsona, ale obecně politických elit. Konec konců Starmera, tak šéfa Labour, taky vyšetřovali za nevhodné chování za covidu. Jo. Obecně, vzpomeňme si na naše kauzy, prostě část politiků má za to, že se jich to netýká, ta opatření, že to jsou drobnosti a tak dál. Nepříjemné bylo to, že Britové ta dost tvrdá opatření, která čas od času Johnsonova vláda vyhlásila, taky respektovali. A oni mu byli ochotni odpustit kde co, jeho vztahy, děti, manželky, milenky, tajemci, vymyšlenou citaci, prostě kde co. Ale ten covid tak zásadně zasahl nejenom do života Britů. A ta omezení byla tak tvrdá, jo? Jak Boris psal mu nějaká horčička malá, Boris se dával na Instagram, jak je to strašně těžké, že nemůže vidět, myslím, babičku nebo koho. A že to jako kvůli němu všechno vydrží. Jo? A pak se ukázalo, že pár dní potom měl Boris Maidan přímo v Downing Street číslo 10. Tak opakuju znova. Nechci říct, že by ještě vládl nebýt covidu, nepochybně s Borisovou povahou, s jeho náturou a s jeho schopností sebedestrukce by se nějaké jiné téma našlo. Ale až jednou bude vzpomínat na to, co se mu nepovedlo, nebo v čem, co bylo příčinou toho neúspěchu, tak řekne, kdyby bylo bývalo, nedošlo ke covidu, tak jsem to dál. Jo? Ostatně, a je to možná to je pravda, jo? Jedna věc je třeba taková, že nebýt covidu Donald Trump určitě vyhrál americké volby, se troufám tvrdit. Jo? Kdyby nedošlo ke covidu, možná by pořád vládlo hnutí ANO v České republice, to si netroufám tvrdit, ale připouštím to jako reálnou možnost. Jo? Ten covid fakt zamíchal kartama. Konec konců covid se výrazně podepsal na konci německé vlády. Mám na mysli CDU, ne Merkelovou, která to plánovala, ale na vládnutí CDU. A ve Francii, popravdě řečeno, Emmanuel Macron vyhrál hlavně proto, že už po druhém osud nadělil do druhého kola Marine Le Pen, a to se všichni tak vyděsili, že by volili úplně každého proti Marine Le Pen skoro. Jo? Čili ten covid fakt napříč Evropou jako způsobil politické zemětřesení a Boris Johnson si bude moct říkat, jak jasně nebýt covidu, tak jsem to dal. Já si tím jistý nejsem. No, znova říkám, s jeho sebedestruktivní povahou, že by nějaké téma jiné se prostě našlo. Ale zničil ho covid. Ty ses několikrát během našeho povídání dotknul Borisova lhaní. A tam bych já, jako laik nebo jako konzument médií, který na to kouká zvenku, možná hledal to vajíčko kostě nesmrtelného, to, co mu zlomilo jeho politický život, protože každý politik vstupuje, nebo každá veřejná osoba vstupuje do toho veřejného prostoru s nějakým kvantovým prostorem, bych tak jako pracovně řekl, a ten kvantový prostor Borise Johnsona byl, že je to průserář a skandálník. Takže opravdu mu odpustili ledacos, co by jiné politiky hnalo
stalo z jejich pozic jako svinským krokem, protože u něj vždycky řekli, no vždyť to je ten náš Boris. A takovýhle kvantový prostor má i Andrej Babiš a x dalších prostě osobností, že u nich se říká, vždyť oni takový jsou, tak co blázníte, i když jiným by to zlomilo vás. Takže myslím si, že on by ustál ledacos, ale jeho lhaní, jednak směrem k veřejnosti, která najednou přestala mít ten pocit, že ten Boris k ním patří, ale pak si myslím, jeho lhání uvnitř politiky a mezi těmi politiky. Ta zvyková politická kultura Británie, ve které co si dohodnou mezi sebou ti hoši nejvejš a co prostě zůstane za zdmi kabinetu a co si mezi sebou řeknou a co prostě platí a kde jeden kope za druhého v rámci toho, že jsou tedy z jedné vlády, z jednoho kabinetu a on to flagrantně porušoval, lhal i jim a xkrát podrazil něco, co jim slíbil, tam bych viděl, že tam se zlomila ta jehla toho jeho politického života a už začal nezadržitelně směřovat k nějakému dříve či později vynucenému konci. Mýlím se? Ne, nemýlí se, je to určitě tak. Ale to nevylučuje ten covid. Jo. Myslím, že jako kdyby to bylo v úvozovkách čistě politické lhaní, potkal jsem se s ním, slíbil jsem to. Ale jak ten covid jako dopadl těžce na životy těch Britů, jo, tak o to bylo citlivější a horší. Takže jasně, máš naprosto pravdu, tady nemám k tomu co dodat, je to tak. Já bych se chtěl, nebo zajímal by mě tvůj hled na tu politickou kulturu. Že věřím tomu, že ti pánové v kabinetu by ještě mávli rukou nad leda s jakým lhaním Borise Johnsona směrem k veřejnosti. Ale ve chvíli, kdy oni zjistili, že se na něj nemohou spolehnout uvnitř té své party těch velkých kluků, tak si řekli ne a dost, takhle to dál nejde. Je to tak, jak je tam ta vnitřní politická kultura nastavená? Určitě to takhle je. Ale ta politická kultura je taky o tom, já to řeknu příběhem, já to tak mám rád. Když v roce 1997 1. května poprvé vyhrál volby Tony Blair, tak jeho nejbližší mediální poradce seděli večer spolu v Downing Street číslo 10, sami dva, a on mu říká, a teď jaký máš před sebou hlavní úkol? A Tony Blair říká, no to je úplně jednoduché, jeho zdravotnictví, NHS, je to naše vlajková loď a my to musíme dát prostě po půl století do pořádku. A on se smál a říká, ne, vůbec. A byl se tak jako pozamyslí, říká, no bylo to moc, unáhlil jsem si jasně školství, tady do budoucí generace to je, on se jako strašně chechtal a říká, vůbec ne. A Blair říká, tak co sakra? On říká, re-election, znovu zvolení. A Blair píše, jo, říká, dostal jsem největší politickou lekci svého života. Večer po vítězných volbách je mu hlavní cíl, co? Re-election, zvolení. Takže tohle je to, co zajímá politiky. Politické strany jsou tu o to, aby byly, jsou parties in power a parties in opposition. A životy stran v opozici jsou k ničemu a ta trápí je to, ničí je to a cílem je být ve vládě a prosazovat ty stranické zájmy a ty hodnoty a ty věci, které jsou re-election. Takže s tím, co říkáš, ty přesně souvisí s tou důvěrou, souvisí to, k čemu jsme se jednou dostali, ztratili důvěru v Borise Johnsona jako chlápka, který bude vždycky při nich. A ztratili prostě, a teď já nevím, já si myslím, že se možná pletli, jo, volby mohou být v Británii, tak jak to mají nastavené dokonce až v lednu 25. To je strašně času, jo, ale je dost možné, že ztratili důvěru v to, že s tím dokážou vládnout. Ty tím podporuješ moji teorii, kterou rád říkám, že produktem politiky není dobře vedený stát, jak si spousta lidí myslí, ale produktem politiky je moc a přístup k té moci. A že toto je potřeba mít na mysli, kdykoliv člověk přemýšlí nad demokratickou formou vládnutí, kterou tedy podporuji, fandím jí, ale souhlasím s tím, že má spoustu chyb, ale je to zatím prostě ten nejlepší způsob vládnutí, na jaký jsme my lidstvo přišli. Z toho, co ty říkáš, by mi plynulo, že to jsou opravdu spojité nádoby. I ta kultura uvnitř politického světa, i ta důvěra a vztah voličů k Borisi Johnsonovi, tedy zvenku, z toho lidu obecného. Mně z toho plyne, z toho, co říkáš, že kdyby to stále vypadalo, že Boris Johnson má voličskou podporu,
tak by ti politici prostě skřípali zubama, ale nějak by to pokousali a prostě by ho tam pořád ještě na té premiérské pozici nechali. Myslíš si to? Myslím si to. Aha. Myslím si, že kdyby nestratili víru, to vítězství z roku 2019 bylo přelomové v tom, že urval ty veliké oblasti, které patří Labour Party. Ano, ano. A oni, když si to analyzovali, ti klíčoví Toryové, tak si po mém soudu řekli, až tam přijede v roce 2024 na podzim, nebo na přelomu roku 2024-2025 a bude s nimi chtít zasmluvit po jejich, tak oni pořád jako budou cítit tu empatii a to kouzlo, tu přitažlivost a tu animální přitažlivost, kterou on prostě pro ně má. Ale už mu to neuvěří, už mu tam to nedají. Uh-huh. Takže potvrzuju to, co říkám. Teď tedy Boris Johnson oznámil rezignaci, nebo oznámil, že podá rezignaci, protože to ještě pořád není úplně ukončené a zase si tam udělal takový ten Boriso Johnsonovský ústupek, Boriso Johnsonovskou úpravu zvyklostí a reality, aby si jakoby pořád ještě nějaký manévrovací prostor nechal. Podle té zvykové politiky britské, která se mnohdy opírá o ty zvyky víc než o psané zákony, vlastně by to mělo být uzavřené a rozdané. Tečka, uzavřeno, prostě Boris Johnson dohrál. Ale on si vlastně tím svým oznámením, že tedy předá svoji funkci příštímu předsedovi své strany, uhrál ještě několik měsíců své pozice, během které může na někoho nadávat, někoho kritizovat, nějak se profilovat, vytvořit si odkaz, vytvořit si kotvu, ke které se za nějaké roky zase chytí a vrátí a řekne, podívejte se, měl jsem tehdy pravdu, špatně mě pochopili, špatně zneužili moji práci, pusťte mě tam zpátky a může klidně připlout zpět. Co si o tom jeho způsobu odchodu myslíš a jaké z toho vidíš vývody do budoucna? No, tak úplně standardní to není na druhou stranu. On rezignoval na post šéfa strany, což automaticky znamená i post šéfa vlády, a řekl, ale dovládnu to, než tady bude do podzimu. On to nebude tak jednoduché. Ty Toryové se musí usnést, musí proběhnout ta volba nového šéfa, nejdřív v parlamentu. Pak musí dostat nějaký čas, aby objeli ty straníky. Pak budou volit ty stranici, pak přijde k tomu předávacímu procesu. Tak myslím, že minimálně měsíc třeba nebo 5 týdnů není jako zase žádná dlouhá dramatická doba. On to teda natáhl až do podzimu, ale to neznamená, že to tak bude. Jo? Když to půjde ve straně, v parlamentu a ve straně rychle, tak můžeme mít, ale tak on už je vlastně, teď se dívám, ono máme 16. července, tak ono klidně může být do konce července hotovo, jo? Nebo na začátku srpna. Já jsem se ten díval, jak přesně to Toryové mají nastavené. Ale každý den dobrý, to je jasné, každý týden je úplně jako skvělý. Pořád bude mluvit jako premiér ještě. Teď v Evropě to nebude snadné, padla italská vláda, nebo přesně řečeno, Super Mario, Mario Draghi nabídl demisi, zatím nebyla, ale co bude, nikdo neví. Čili eurozóna může mít veliké, veliké těžkosti. Kromě toho všechno, co už prožívá, tak může mít ještě jako veliké těžkosti jiného druhu. Může se klidně stát, že Británie, která nebude mít problém s tou ropou a s těmi záležitostmi surovinovými, že najednou se začne jevit jako útes stability a jako země, která ve srovnání s kontinentální Evropou na tom bude dobře. A čím hůř na tom bude kontinentální Evropa, tím víc vystoupí jako úspěch v úvozovkách toho Brexitu a všichni budou říkat, Boris bude říkat, bude to glosovat, bude říkat, podívejte se, takhle jsme na to mohli být, kdybychom byli součástí jako Unie. Nejsme, važte si mě. No? Tohle, nějaké večírky, nějaké lhaní, prostě nás, tak tohle podstatný je Brexit a podstatná je válka na Ukrajině a tady vidíte, jak já jsem se choval, co jsem dělal. Jo? Čili bude to i mediální souboj o posmrtný život v úvozovkách, posmrtný život jako premiérský Borise Johnsona, o interpretaci. Můj milovaný Gabriel García Márquez na začátku má moto ve svých pamětech, kterých bohužel napsal jenom první díl, jmenuje se to Žít, abych mohl vyprávět. To moto zní nějak takto. Není podstatné, jak se to stalo, není podstatné, jak si to pamatuju, ale jak jsem to napsal. Tak to je Márquez, ten si to může dovolit, ale ono v té politice je to úplně stejné. Jo? Jak to bylo, nebude moc důležité, jak si to budou lidi, ale jak to ti historikové, ty novináři budou interpretovat. A to se dneska nedá říct.
Boris už taky není úplně žádný mladík, jemu bylo mu 58 let, tak víme, jak to bylo s De Gaullem a jak to bylo s Donaldem Trumpem a s Adenauerem a s Joe Bidenem, to jako 58, pořád má ještě třeba 20 let před sebou. Jo? Jenom si nejsem jistý, jestli jako bude do toho mít třeba ještě do těch politických bojů chuť. Teoreticky to samozřejmě jde, jo? Ale přijde mi ten, a teď řeknu jako škanal, že jako ostrý, že jakmile se někdo z těch post-Johnsonovští kluci a holky, jakmile se dostanou do těch úřadů, tak ta exekutivní moc je strašně velká. To teda si moc neumím předat, co by se muselo stát pro nějaký comeback. Ale to neznamená, že končí, ty jsi to řekl skvěle, to neznamená, že končí kariéra Borise Johnsona. Jo? Já ji vidím spíš tak, jednak určitě bude jako dávat ty lectures, ty přednášky, a ty částky se po mém soudu budou podobat těm jako bývalým politikům, kteří jako jsou nejlépe honorovaní. A to jsou tři. To byl Clinton, to je Barack Obama a to je Tony Blair. Tak tam někde v těchto částkách se to po mém soudu bude pohybovat. Tak Boris není mimochodem žádný, jak říká můj kamarád, já nejsem úplně chudej kluk, ale tak Boris taky teda není rozhodně jako úplně chudej kluk. Jo? Že by měl starost se živobytím, o tom vůbec nemůže být řeč. Bude určitě přednášet taková ta one-man show, to, co umí nejlépe. Bude o to nepochybně obrovský zájem. A po mém soudu to nakonec filozofka skončí, takže bude jako hrozně ironický, trefný a přesný glosátor a komentátor politického dění v Británii ve světě. To, co dělá před tou politikou. Tohle je to je zatrest pro každého premiéra, který je u moci, když má někoho takového, pardon, posluchači a diváci, pardon za zadkem. Jo. Si vzpomínám, když v roce 1890 fakticky přiměl Wilhelm II. Otto von Bismarcka, letitého kancléře německého, k rezignaci. A myslel si, že Bismarck odejde na venkov a brzy zemře a dá mu, aby Bismarck 8 let, dlouhých 8 let komentoval anonymně, každý věděl, kdo to píše, komentoval ty Vilémovi nezdary a lapsy na poli domácí zahraniční politiky. Tak teda být premiér a mít Borise Johnsona ze zády, jako, o to bych jako úplně jako moc nestál. Jo? Čili, a jestli z toho jako vzejde nějaké politické angažmá nebo nevzejde, dneska bych řekl, že nevzejde, ale doba je tak dramatická, nevyspytatelná a časy se tak rychle mění, že si to netroufnu u všech ostatních politiků, by řekl, to je vyřízená záležitost. Ale u Borise Johnsona si to jako netroufnu úplně takhle říct. Konec konců, když po menšinové vládě Ramseyho McDonalda v roce 1931 se vytvářel národní kabinet v Británii, 1931 národní vláda, byla hospodářská krize, Toryové měli většinu ve sněmovně, ale nechtěli post premiéra, tak jim ho přenechali Ramseymu McDonaldovi, vznikla národní vláda, National Coalition, a Churchill furt se cpal do vlády, a Stanley Baldwinčev to říkal, ale na po mé smrti, jako nikdy, je to nespolehlivý fracek, nechci ho tu. No. Kdo by v roce 1929, když padla Torijovská vláda, v roce 1931, kdy se tvořila národní vláda, v roce 1935, když Torijové vyhráli jako volby a Stanley Baldwin stavil svoji poslední vládu, v roce 1937, kdy po něm vládu převzal Neville Chamberlain, v Česku známý Neville Chamberlain Mnichovský, kdo by řekl, že jako ten odepsaný starý Churchill, ten enfant terrible, ten, co má na sobě na hrbu, to, že se ještě někdy může jako vrátit do vysoké politiky. No absolutně nikdo. No a stačil krach appeasementu, světová válka a veřejnost si fakticky vynutil jeho vstup do premiérského úřadu. To byla druhá světová válka, tak nepřivolávám žádné zlé duchy. Ale dneska se válčí 1000 kilometrů od českých hranic. Řekl si to, co bude, nikdo neví. Řekl si to skvěle, vlastně si tím uzavřel ten dramatický oblouk, ke kterému já jsem v podstatě i směřoval, že ten příběh Winstona Churchilla stál na začátku té velké politické kariéry Borise Johnsona a je klidně možné, že Boris Johnson ho právě po Churchillovsku ještě dopíše, ten svůj vlastní kariérní příběh, jenom opravdu s tím důležitým dovětkem, že pevně věřím, že ten imperativ, který by ho případně do politiky vrátil, nebude tak strašlivý, jako právě v případě Winstona Churchilla. Tam to je jasné. To pro Bůh si v dnešní době nepřeje vůbec nikdo, ať se toto nestane. Nicméně... To myslím, doufáme všichni.
Ano, tohle to je určitě bez debat. Krásně se mi líbí tvé označení toho, kým by se mohl stát Boris Johnson ve chvíli, kdy nebude v politice. A myslím si, diváci odpustí i posluchači, že v tomhle tomu lze jít formulačně ještě dál. On může být tak strašlivou osinu v zadku, kterou opravdu nebude chtít být žádný politik, natož premiér, který v čele té Británie stát bude. Na druhou stranu si říkám, někdo takový by třeba v naší zemi byl nesmírně cený, kdo kultivovaně na základě znalostního basementu, na základě toho, že je opravdu vzdělaný a chytrý, bude schopen kritizovat a ostře glosovat to, co se odehrává v nejvyšších patrech politiky ve vlastní země. Že to by bylo naprosto skvělé. A měli bychom tedy teďka uzavřít toto velké dějství politické kariéry Borise Johnsona. Co si myslíš, že bude dělat bezprostředně poté, co předá funkci? Já myslím, že někam odjede. Odpočnout si. Jako když Anthony Eden končil po suezské krizi, že tu hrůznou svoji anabázi, která ho zničila psychicky i fyzicky, skoro umřel, tak odjel do Karibiku na místo, které se jmenovalo Zlaté oko, ke svému kamarádovi, který se jmenuje Ian Fleming, a v Karibiku ve Zlatém oku Jana Fleminga trávil, který mimochodem tam léčil taky zklamání z toho, že jeho manželka si zahrávala se šéfem opozice Hugh Gaitskellem, této propojení těch intelektuálů, politiků a biznismenů, tak myslím, viděl bych Borise Johnsona někde na Bahamách. Na druhé straně, Borisovi 58, ale má mladou ženu, nevím kolikátou, která je, zdá se, seems to be, jak říkají Britové, mimořádně ambiciozní a jako, tak ta z toho teda radost nemá. No, jak to dopadlo, tak myslím, že Kerry se to jako, ta z toho radost nemá a jsou dvě možnosti, ona určitě požene Borise někam. Ne, že by to neměl v sobě, ale jako když tomu dáš, víš, jak to ještě ten přídavný motor druhý hned vedle, chytí to jinou akceleraci. No? A pokud to nebude dost uspokojivé po té akceleraci, tak jsou dva scénáře možné, Boris konec konců s tím nemá žádnou těžkost, taky prostě vymění, snad to není genderově úplně jako nekorektně řečeno, prostě vymění, jako to vymění už několikrát, anebo se ona zbaví jeho, jo? Tak tohle může být jako jenom podotýkám, že tam je ještě ten vnitřní, vnitrorodinný, vnitrojohnsonovský faktor, který může být taky docela zajímavý. Tak myslím, že vypadne na nějakou pěknou rovču, ale zároveň si myslím, že ho to inner circle do toho vnitřního okruhu té politiky. Mimochodem, kdyby to posluchače, čtenáře, diváky zajímalo, nikdo nepopsal lépe to, čemu se říká ten inner circle, než Henry Kissinger ve svých třech svazcích, v těch monumentálních třech svazcích povídek, Roky v Bílém domě, nevím, jaký to roky obnovy, no, bouřlivé roky a roky obnovy, tak ten inner circle, tak tohle bude samozřejmě Borisově chybět. On do nich vždycky už bude mít přístup. Jo? Jednou premiér, jak říkal Mirek Topolánek, jednou premiér, nevždy premiér. To samozřejmě platí, jo? V Británii ještě daleko víc než tady. V České republice u některých, myslím, řekl bych ano, u některých ne, ale v Británii to je mimo jakoukoliv pochybnost, jo? Jednou, forever. Jo? Takže on vždycky už bude mít exkluzivní přístup, jako tam, kam bude chtít, ale no, řekl bych, odpočine si a uvidíme. A pardon, a poslední poznámka úplně, a bude hodně záležet na tom, co se bude dít ve světě. Nejenom v Británii, ale hlavně ve světě. Martine, díky moc za tuhle debatu, díky moc za její konec. Já bych tě poprosil, že pro moje Patreony bychom si pak udělali ještě krátký bonus, ve kterém se pobavíme o tom, jaký je politický odkaz Borise Johnsona. A pro tuto chvíli ti mnohokrát děkuji a řekl bych tedy jedno dějství příběhu jménem Boris Johnson uzavřeno, ale kniha nekončí. Ne, já si myslím, že ne. Děkuju taky, bylo to moc milé jako vždycky, děkuju. Díky, že jste poslouchali anebo sledovali až do konce. Díky za like, odběr anebo finanční dar. Díky vám takže Houseboat Petra Horkého dál a dál i v neklidných vodách moderní doby. Mějte se krásně, ahoj.